Čaudy, tady Koky 28, já vás vítám u dnešního takového videa. Jedná se o Farming Simulator 2015 a jsme na mapě. Tuhletu mapu nejspíš znají všichni z vás. Tahleta mapa byla hodně oblíbená již ve Farming Simulator 2013. Ale myslím si, že tato úžasná mapa, jako je Big Polish Farm, že tuhle mapu nic nepřekoná. Takže, i pokud jste pro, tak já bych si tu mapu jel asi rovnou projet. Akorát mě to nějak divně problikává. A já vůbec nevím, čím to je. Před chvilkou jsem ty farmingy přeinstaloval. Ale i tak prostě pořád mi to nefachá mi to. Nevím. A dělá mi to jenom tady ta hra, takže si myslím, že grafika to asi být nemůže. Uvidíme. Zkusím to vyřešit. Mám, že já to tam zatím nějak... Že vy to nevidíte, buď a nebo... Že aspoň vám to tam tak nějak nevadí. Jinak samozřejmě už jsem udělal pár změn. Můžete si všimnout, že vidíte už celou obrazovku, ne, už to není tak moc sekaný, jako by to bylo v ATSK, když jsem to měl blbě nastaven. Respektive, abych vám to řekl, tak hru jsem měl nastavený rozlišení na 1366 x 768, což je HD ready. Ale OBS bylo nastaveno, aby nahrávalo vlastně jenom HDčku, což znamená, že tam právě to 1280 na 720 nestačí, jakoby. Takže teďka jsem si hodil i hru do 1280 na 720 a funguje to úplně bezvadně, takže super. To jsem rád. Jinak teďka se tady projíždím tak nějak tou mapou. Já jsem ji, abych se přiznal, nějak nezkoumal. Jediný, co jsem zjistil, je bohužel to, že všechny pola nejsou naše. Nebo aspoň tam se viděl to kupovací. Naše je 5, 6, 8. A což to mě fakt štve. To je jako pardon. Ale to mě štve. Já jsem tu mapu hrál s tím, že budou všechny pole prostě naše. A tak. Jak dělá to tu za mnou dokonce i kole. To mám ten mod na to. Wheel Lanes. Jsem chtěl vyzkoušet, když jsem si zničil kus pola. Každopádně, kolik stojí třeba takovýhle obrovský pole? Se můžu kouknout? 55. 1 hektar. Tak tohle si myslím jako víc než 1 hektar. Ale každopádně řeknu to na rovinu. Načítuju si nějaký peníze a za to si koupím ty pola. Protože tohle to mě fakt nebaví. Fakt ne. Kurně, proč to pořád problikává, by mě zajímalo. Ne. Neblíkej. A to mi dělají u jiných map, jo, není to chyba mapy. Se nebojte. No nic, já o to nebudu mluvit, třeba to vy vůbec nevidíte snad. Ale myslím si, že to vidíte, no. To je docela otravný. Jenom přenastavím monitor. Aby mě z něj napálily oči. Pink. Wow. Má vysokou stabilitu. A hop, zpátky. Hop. Dělej, pojď zpátky na kola. Hej, na kola. Sakra. Trošku nevyšlo. G. Ne. Ne. Just ne.
Houston, no každopádně. Mapu bychom měli projet, dejme tomu. Já teďka začnu prodávat všechny tady ty vozidla. A co je tohle, jako proč to tak bliká? Co? Mám, že já taky nedělám kole. Ne. Když by to špatné bylo. Já fakt nevím, co budu dělat s tím blikem. Mě to totálně štve. Ale nic nevadí. Vadí! Mám tu nějaký friendy, nějaký Johnny. Nějaký zatary. Já doufám, že tady ten John nedělá problémy. Jestli mi začne sekat hra, tak je to ten blbý. A je to ten blbý, protože já to dám teďka zaplu konzoli, jak jsem přeinstaloval hru. On je jakoby luxusní, jo. Ale seká hru. Takže já rovnou prodám. Tak. Já bych to viděl, no. Tohoto peníka. Do začátku. Si myslím, že 930 Česka. Je až moc. Takže si otevřeme majáky. Počkáme si, až nám se zubne sedačka. Tak zapneme si tohle. Nahodíme si takhle, já se omlouvám, já se odsuje smrtka, tak já si mutnu mikrák na chvilku. Tak já se omlouvám, ale už jsem tu. Jinak ano, stále mám chcípaný koky. Proč to laguje? Hej, hro, nemáš lagu. Hej, bro. Tak buďte přestane lagovat. Nebo já fakt ne, na tenhle ten fakt chybu neháže. Tak to uděláme jednoduše. Se omlouvám, že to dělám takhle při natáčení, ale ono se to má pomezi tím stole, to můžete třeba pročíst, kdo by chtěl. Že to může stopnout, pročíst, přeložit a tak dále. Super, už se mi to nelaguje. Pořád než se mi zase vypompuje sedačka.
tady máme takhle sila. Tady máme naše kratky. Tady máme takhle korítka, na kterých se zahrávají fent. Super, další fail. Taky ukázat, jak to hravě přejede, ale on to nepřejede. Ježiš. Marie. Jo, dobrý. Tak. Arkem? Ne. Enkem? Ne. Arkem. Erkem. A pak ještě můžu nasadit tu bláky. R. No, je to dobrý traktor. R. Mám dej platník, ale sundej tu bláky. Super. Blatníky máme, můžeme jet. Tata, nebrzdíme to. No nic, nevadí. Tak. Mohli bychom si projít tady to, tady máte nějak něco takhle, to je 13 ikona. Nevím, proč to je. Co tu má co dělat? Nicméně. Tady to. Můžete jít sám. To je docela jako promakaný, že to může takhle procházet těma budovama. Tady takhle. Na střeše pak je to. Ten foukár. Ten fouká o. Je. Také. Jo, 13 lehátka. Si pamatuje ze základní mapy like. Je. No nic. Ale protože máme první díl. Což jsou nepochybně silái. Tak. Fend bude asi tady na chvilku ještě počkat. Já tam chci. Ale budeme puknout nějak rozumně tam zajede. Tak ho necháme tady fendíka. Ty vrata jsou nějaký náročný. Nevadí. Tak. A koupíme si tady nějaký lekcionář. Já bych to viděl na 600. S tím, že tomu patří tady to lišto. Já mu dám tady tu lištovozík tady ten. Lexi. Kombajny od nejmenovaného českého modelu.
Tak ještě couvnem. Teď. Takové. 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 Pojď. Jo. Ne. Ach jo. Konečně. Vždycky doba je. Dělej, přidej. Ne, zpomal. Jen co chci, jednou říkám přidej. Ale jako to je trošku divný, ne? Že nám jako do začátek jde jenom jedno pole z kukuřici, jedno nezasetý. A pak jednu louku. Tak to fakt ne, jako mám se sklízet. Ne, jak jsem řekl. Koupím všechno. Nevím proč Camasa tady to takhle udělal, ale na toho rozhodně nechválím. Protože tímhle, co udělal, asi zkazil jakoby celou pověst tady tím. Takže asi tak, protože nemůžu sklízet vlastně nic, no. Já si to koupím, mě to je jedno. Jen tady to pink, jo. Ale víc to já si jako nechci jako čítovat na stroj, ale na pole. Já vím tedy, jako, že to bylo asi v základní mapě to bylo to kupování. Ale i tak vždy, já jsem hrál upravenou. Od Kaspiho a tam to nebylo, tuším. Dám za pole prostě. Není to zase tak drahý. Tak, ale jen teda začnu látit. Nicméně. Nenahrávám tady 3 minuty, jinak prostě to všim, teď byl střih, ale to je jedno. To natáčím na dvakrát. To ale vůbec nevadí. Ups. Tam můžu. Tak. Pojď. Kvůli já jsem s tím kombajnem nějak. Je to nějaká malá liš, tady ten kombajn. GX. B. Čárka. Jo. No nic. Ale jak už jsem řekl, pro tento díl to bude asi už všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, tak zanechte tady like. Já se na vás budu těšit u další videí. No, tak zatím. Takže čaudy.